náhodnou partnerkou, tak tam tedy k těm poruchám může docházet. Co se týče funkční, psychogenní nebo organická, no tak to je jasné, buď je to zaviněno psychikou, nebo je to zaviněno poruchou orgánů, třeba například cévní. Typickou organickou poruchou erekce je například diabetes mellitus, víme velmi dobře, že cukrovkářů ta erekce vázne velice často. Zase naopak funkční psychogenní porucha velmi častá u mladých lidí, kteří mají trému, strach, obavy a tím pádem to vznikne. Někdy se hovoří zejména, jakým způsobem to vzájemně se tyhle příčiny mohou potencovat. Takže velmi obtížně můžeme někdy diferenciálně diagnostikovat, zjišťovat, jestli je to porucha psychická nebo organická. V případě mužské erekce penisu se to zjišťuje takzvanou noční samovolnou erekcí. Víme velmi dobře, že zdravý muž má každou noc zhruba 2 až 3 stopoření pohlavního orgánu, o kterých on neví, protože to zase že pokud se k těm erekcím, pokud opravdu se dostaví, tak zřejmě ta porucha bude spíš psychogenní, pokud je organická cévní, no tak to nefunguje ani v noci, ani v spánku. Byly velké problémy, jakým způsobem to diferenciálně diagnostikovat, když v noci se o tom neví, že se zkonstruovaly různé, že jaké faloplethysmografie na elektrokapacitním systému, že prostě se na noc na ten penis montovali různé přístroje, které v noci registrovali, jestli tam té erekci dojde nebo ne. V současné době sexuologie disponuje velice jednoduchým takzvaným známkovým testem, že se ten penis na noc omotá proužkem nepoužitých poštovních známek a ráno pak se vyšuje perforace mezi těmi známkami. Pokud je ta perforace proužena, znamená to, že v noci tam k té erekci došlo. Test je s ním jednoduchý a naprosto zadarmo, že na to známky mohou být ještě použity v ofrankování dopisu. Takže je to, a to není znamená, to je opravdu test, který je možno použít i v laickém použití na diferenciální